jsem jenom jedno, já jsem to mohl. Kurva. Když se tím rozlejva na mě, Já tě naleju. Já tě naleju. Ale však tam nikdo není, vole, co řešíš? Tam jde Davek. Navíc, to jsem šapel. Dělej ty. Jdi do bludu, vole. Ty u toho špatně. No, pičaj, dost. On teď. Já se neměl, ale. On ještě, ale on neměl. Kuby mu daj, ten neměl, směl teď. Teďka do chasa brzdá, máte to ještě? Tady jste? Jo, tady má Davek. Ještě Ještě tady je verza. daj trošku Da. muž, Kuby. Piča. Piče, to tady mám ty Miloše. To je tvůj? To trochu daní zabalené. To není dobré. Ale nemačkaj to, jdeš jenom za filtr. Dobře, jo, pojď. Uvidíš, piče. Máš tam toho málo? Cítíš a vyváž, vole. Hovno. To je na vyvážové, vole. Dokáže to Je si to taky... taky Já roztrhat, to ale, taky vole, šel. mokré, musíš Já to to taky roztrhat. šlukám, vole. Piče, ne, Piče, už je půlka v hajzlu, vole. Každý den někdo vezme slučána. Jabko, pojď, máš tu tam prlu. Dávek, já jsem měl. Každý den někdo vezme slučána. Upáníš ten. Jo? Jako já si dám. Daj mu tu brzdu. Tak vole, tak se to dopí, ne? Každý má Já už jsem měl, myslím, já jsem měl 3. Zdravíčko. Já to taky. Já to taky. Já to dopiju. Já dopiju tu brzdu, hoď. Pak to počkám na Ne, vole, to už dopiješ, jak tam nic není, vole. Na oběd. Ještě na oběd. Hen to už necháme, zavřít to. To taká. Na oběd ti dáme, vole, rozehrát. To nedělá to dobře moje. Už není ani zima, už je